Tak, dobré odpoledne. Moje jméno je Petr Krčmář a budu vám tady povídat o tom, jakým způsobem ladit webový server Nginx pro vysokou zátěž. Pár slov o mně. Jsem Linuxák už velmi dlouho. Spravuju servery na zakázku, jsem nájemný správce. Zároveň jsem lektor a konzultant, takže učím ty věci, které umím, další lidi. Pořádám školení, mimo jiné třeba právě o web serveru Nginx, které je poměrně žádané v poslední době, takže se zdá, že čím dál víc firem a i lidí na něj přechází. Co dělám dál je to, že jsem šéfredaktor serveru Lud.cz už poměrně dlouho, takže se starám o to, aby tam vycházel občas nějaký článek, nějaká ta zprávička a podobně. Jsem aktivní člen sdružení WPSV.cz, což je sdružení Linuxáků, kteří chtějí mít dobré virtuály pro svoje projekty, ať už komerční nebo nekomerční. Máme nějakých 1425 členů v tuhle chvíli, třetina z toho jsou firmy. Takže pokud chcete mít dobrý virtuál na Linux, tak mrkněte na wpsv.cz. Taky jsem organizátor Linux Days, to je ta druhá konference. Nejlepší vedle Open Outu jsou v Česku dvě nejlepší konference, tak jedna je Linux Days a druhá je Open Out. A ta už proběhla online letos a můj web je petrkrčmář.cz. Tahle prezentace už teď na tom webu je, takže se můžete podívat na www.petrkrčmář.cz. Kdybyste z toho chtěli něco obsat, tak si nemusíte dělat screenshoty, ale najdete tam tohleto PDF-ko. Tak, Nginx, webový server. Velmi krátce, co to je a jak to funguje. Je to asynchronní event-driven server, tady mám napsáno. To znamená, že myslím, že to tam mám dál, co je to asynchronní a event-driven, jasně. Je to hlavně web server, ale nejenom. Umí cacheovat, umí dělat load balancer, umí být reverzní proxy pro další služby, nejenom HTTP a HTTPS, ale i SMTP, POP3 a další protokoly umí. Je velmi často nasazován jako reverzní proxy, to znamená, že si ho lidi dávají před svoji infrastrukturu, aby vlastně zachytával to spojení z internetu a potom podle nějakých pravidel předával dál dozadu za sebe na nějaký takzvaný backend, čili na tu infrastrukturu v pozadí. Je téměř na polovině například z tisícovky nejnavštěvovanějších, nejzatíženějších webů podle statistiky V3 Tech, takže je to velmi rozšířená věc. Samozřejmě tyhle ty statistiky vidí jenom to, co je vidět do internetu. Takže samozřejmě v pozadí můžou být jiné web servery, ale ten Nginx je ten, kdo vystupuje veřejně. Co znamená, že je event-driven, čili že je řízený událostmi. Ten tradiční postup, který se používal v době, kdy ten web server Nginx začal, byl, že pro každý požadavek se vytvořil v paměti jeden blokující fork. Ten obsluhoval ten požadavek, jakmile byl požadavek ukončen, tak se ten proces v paměti ukončil. To bylo velmi náročné na prostředky a pán, který se jmenuje Igor Sisojev, se řešil problém 10 000 spojení v jednu chvíli, což se mu na tenkrát web serveru Apache nedařilo, takže vytvořil vlastní řešení, které se jmenuje Nginx. Ten se vůbec v paměti dodatečně neforkuje, on se připraví si procesy při startu a už se nemnoží a přebírá vlastně spojení a sám si řeší přepínání mezi nimi a jejich obsluhu. V paměti se naspouštějí takzvané workery, mohli bychom říct česky pracanti, což jsou ty procesy, které odvádějí tu hlavní činnost. Výhodou je, že to má velmi malý a předvídatelný dopad na paměť, nejste schopni to utavit ani při celkem velkém provozu, ale samozřejmě i tady, jako všude jinde, se můžete dostat do nějakých, na nějaké limity a narazíte. Jak vypadá, tohle je z dokumentace, tohle bych nenamaloval sám tak hezky, jak vypadá zhruba ta architektura, tady je nějaký proces, který se jmenuje master, ten se na začátku spustí a načte si konfiguraci, podle ní naspouští ty jednotlivé pracanty, kteří pak žijí v paměti, zvenku přebírají ta spojení po HTTP, nebo dneska častěji po HTTPS,
a podle svojí konfigurace se rozhodnou, co s ním budou dělat. Buď to můžou vyřídit přímo lokálně, což je ideální, mají cache, jsou schopni si sáhnout na disk a pokud tam ten soubor je, tak ho prostě odbaví a je vyřešeno, případně jsou schopni to přes nějaký protokol, který umí přehodit právě dozadu do té infrastruktury na nějaký backend. To může být jiný web server, nějaký aplikační server, případně memcache a podobně. Takže takhle v kostce to funguje. Řekli jsme si, že Nginx má nízkou náročnost na prostředky, uvádí dokumentace, že 10 000 požadavků spotřebuje 2,5 MB paměti, což je dneska úplně legrační číslo, dneska už jsme v gigabajtech a někdy terabajtech paměti. Je odolný proti různým typům útoků, například proti útoku, který se jmenuje Slowloris, ten byl před pár lety velmi populární. Slowloris je zvíře, které se jmenuje česky outloň váhavý, je to něco jako lenochod, já si vždycky musím vzpomenout, že to není lunochod, ale lenochod. Lunochod je to něco jiného, co nám jezdilo po měsíci. Outloň váhavý tedy a ten útok typu Slowloris funguje tak, že se ten server osloví, naváže se na něj spojení a pak se ho ten útočník nesnaží přetížit, ale naopak snaží se mu vyčerpat zdroje tím, že ho drží, vlastně drží si s ním spojení a jednou za nějaký čas mu pošle kousíček hlavičky, která je ovšem nekonečná, takže se mu tím vyčerpají zdroje. Zatímco ty dříve právě ty forkující web servisy měly velký problém, protože se namnožili v paměti a čekali na to, až doběhnou konečně ty požadavky, ale ty nikdy nedoběhly, takže běžný uživatel se nedostal nikdy ke slovu, tak Nginx s tím nemá problém, on si prostě založí v paměti nějakou strukturu na to spojení a věnuje se mu, až se s ním něco bude dít, až přijde další kousek požadavku, takže ho to jako příliš netrápí. Proto právě to bylo v době, kdy ten Nginx získal velkou popularitu a začal být nasazován dopředu jako ta reverzní proxy, která prostě ten požadavek na ten backend do té infrastruktury pošla až ve chvíli, kdy ten požadavek přijede celý. Takže dokud si tam posílá bajtíky ten útočník, tak se čeká v pozadí, nikdo o tom ani neví, nemusí se to řešit, případně se to dá filtrovat už právě vepředu. O tom si budeme povídat. Výhodou je, že má velmi volnou licenci, tu nejvolnější dvouklauzulovou BSD. Existuje i komerční varianta Nginxu, Nginx Plus, za nějaký poplatek, ne úplně malý, nemám s ní žádnou zkušenost, nikdy jsem ho nepotřeboval. Je multiplatformní, běží prakticky všude, kde si vzpomenete, včetně Androidu. Tak, ladění výkonu. Když používáte nějakou velkou aplikaci, kde vám chodí opravdu hodně uživatelů, tak můžete narazit na to, že i ten web server vám přestane stíhat. Nedá se úplně jednoduše jednoznačně říct, co všechno máte pozapínat, aby to bylo dokonalé, protože to bych vám jenom místo přednášky někam nahrál velký konfigurační soubor a to je super. Samozřejmě každá ta aplikace je jiná, každé využití je jiné a úzké hrdlo může být na různých místech. Takže tuhle přednášku berte spíš jako takový základní návod, kam je dobré se podívat, jaké možnosti se dají využít, ale není to prostě návod na dokonalé vyladění serveru. To prostě nejde, trvá to obvykle velmi dlouho, než se dostanete do nějakého dokonalého stavu. Takže první věc, když vůbec hledáte, web server vám nestíhá. Buď jste použili nějaký benchmark, anebo prostě zjišťujete, že máte odmítané běžné uživatele, někde je problém. Jo? Nebo naopak zjistíte, že vytížení toho serveru je 100%, všechna jádra jedou naplno a tím pádem je jasné, že odmítáte nějaké klienty. Takže musíte nejdřív zjistit vůbec, jakou máte charakteristiku provozu. Je rozdíl, jestli potřebujete odbavovat malé, krátké požadavky do nějaké databáze za sebou, nebo naopak jste stahovací server, máte stahovací službu, máte tam terabajtové soubory a potřebujete obsloužit co nejvíc vláken s dlouhodobým stahováním. Pak je potřeba zjistit, kde přesně je to úzké hrdlo. Nemusí to být ani tak ve webovém serveru samotném, často ani není. Většinou je náročnější to vzadu. Nějaká aplikace, nějaký třeba databáze, je špatně se přistupuje k databázi a podobně. Ale i ten web server umí ty problémy té aplikace do velké míry řešit. Potom následuje krok, pokud jsme zjistili, kde je nějaký problém, tak budeme upravovat konfigurační soubory. Doporučuji vždycky měnit jenom jednu volbu a průběžně testovat ten výkon, ať už pasivně, to znamená koukat,
do logu nebo na nějaké metriky, případně samozřejmě sledovat to, co to dělá na té venkovní straně, anebo přímo dělat aktivní testy. To samozřejmě se doporučuje dělat na nějakém vývojovém serveru, do kterého prostě budete bušit například pomocí nástroje WRK, který se snaží maximálně vytížit ten server tím, že mu nasype co nejvíc požadavků a říká vám, kolik vlastně byl schopen dostat odpovědí. Takže postupně ladíte a zjišťujete vlastně, co se děje. Zároveň byste měli sledovat průběžně logy, čili nejenom ale web serveru, ale i jádra, třeba jestli nedocházejí nějaké file descriptory, případně další komponent, které tam máte. Většinou se ten webový stack skládá z několika dalších komponent, typicky PHP, SQL a podobně. Takže i tady je potřeba sledovat, jak je vytížená ta databáze, jestli je problém právě v tom, že nám střílí ti klienti do té databáze, která nestíhá ty špatně napsané požadavky obsluhovat a podobně. A tohle opakujeme vlastně pořád nekonečně, většinou to nemá žádný cíl, prostě pořád je možné zlepšovat dlouhodobě tu situaci. Co je pravidlo, kterého byste se měli v takové situaci držet, je vyřídit co nejvíc těch požadavků přímo na web serveru. Protože ten Nginx je rychlý, umí být pekelně rychlý a vy chcete co nejdřív ten požadavek vyřešit rychle, bez ztráty výkonu a jít na další. Takže čím méně těch komponent tím zatížíte, tím lépe. Čili ideálně už, aby web server znal odpověď, šoupnuli klientovi, konec, jedeme dál, nezabýváme se tím, neobtěžujeme PHP, neobtěžujeme aplikaci, neobtěžujeme databázi, už jsme to vyřešili, nemusíme se tím zabývat. Čím víc toho takhle tímhle způsobem odbavíte, tím lépe pro celý ten stack. Takže na začátku rozhodně už na úrovni web serveru odfiltrovat nežádoucí provoz. To znamená útočníky, různé boty, které tam nechceme mít, agresivní klienty, kteří se snaží prostě stahovat provoz nebo stahovat co nejvíc obsahu z toho serveru, jo? Zatěžují nám nestandardně tu databázi třeba a podobně. Různé typy SQL injection, které přicházejí na ten web server. Rovno už na tom serveru je prostě sestřelovat, aby se nám nedostali dál. Další web server Nginx je úplně dokonalý na servidování statických souborů, takže by to měl dělat. Čili co nejvíc souborů rovnou předávat na úrovni toho Nginxu a nenechávat to na webové aplikaci. Dneska ty spousta návodů, které jsou pro konfiguraci serveru, ať už na Apache nebo Nginxu, konfiguraci nějakého LAMPu, pro WordPress a podobné aplikace, mají v konfiguraci, že prostě veškeré dotazy mají jít na index PHP. To sice funguje, ale je to katastrofa pro výkon, protože ty redakční systémy sice umí, když jim přijde požadavek na logo PNG, tak ho prostě z toho disku umí vzít a umí ho tomu klientovi dát, ale je to, zase jste tím zatížili web server, zatížili jste s tím PHPčko, pustili jste nějaký skript, který dělá jenom to, co mohl už na začátku dělat web server. Takže nenechávejte to na tom PHPčku, odbavujte toho co nejvíc už na tom web serveru. S tím souvisí kešování provozu. Nginx je velmi mocný v kešování. Umíte zase vlastně umí kešovat jednak ta data z disku, ale i to, co by šlo na nějaký ten backend, umí si u sebe nakešovat odpověď a rovnou ji sypat zase uživatelům. Tím umíte dramaticky odlehčit celému tomu stacku za sebou opět. Co je možné ladit, se dá rozdělit do několika kategorií. Jedna z těch věcí je samotné jádro toho web serveru. Jedna věc, co se dá nastavit, je počet těch workerů, čili těch pracantů, kteří jsou v paměti a dostávají vlastně ty události a reagují na ně podle konfigurace. Výchozí počet je jedna, čili jsme schopni vytížit jenom jedno jádro. Ten jeden worker umí obsloužit velmi mnoho klientů, ale samozřejmě dostane se na strop toho jednoho jádra. Je jasné, že dneska máme běžně 4, 8, 16, 20, 40 jádrové procesory, takže pokud máme opravdu hodně zatíženou aplikaci nebo zatížený web, tak bychom chtěli zřejmě vytěžit těch jader víc. Takže je rozumné dát větší množství těch workerů. Dá se tam dát volba. Auto, dole máte použitou v příkladu, worker processes auto, která automaticky zjistí, kolik máte jader a tolik spustí worků. Pokud ale zase jsme u toho zjistit, kde je úzké hrdlo, pokud zjistíme, že úzké hrdlo je v
v I.O., to znamená, že třeba web server čeká na to, až se vyřeší požadavky na disky, tak můžeme chtít těch web serverů spustit ještě víc, třeba o 50% víc než jader, aby se vykryly ta úzká místa mezi tím, ta hluchá místa. Můžeme také ovlivnit maximální počet spojení na worker, to bývá taky úzké hrdlo, protože je potřeba si uvědomit, že to spojení není jenom spojení s klientem, ale zároveň i na třeba na backendy. To znamená, pokud já mám jedno spojení od klienta a jedno spojení zároveň pro něj na backend, tak už jsem vyčerpal dvě. Můžu tam mít víc backendů, které potřebuju pro toho jednoho klienta a tím mi to roste, že jeden klient mi vytíží třeba 5 spojení. Protože výchozí je 512, a výchozí je jeden worker jenom, tak v tu chvíli ten jeden worker, chudák, umí udělat jenom 512 spojení všemi směry. To není mnoho. Takže je potřeba to takhle vypočítat, že maximální počet klientů je pak počet workerů krát počet spojení. Zase, na malinkém webu, kam nám chodí 4 lidi denně, se nás to vůbec nemusí týkat, výchozí stav bude fajn, ale pochopitelně, pokud se dostaneme do nějakého presu výkonnostního, tak tady můžeme narazit jako první třeba. Zároveň pozor, je potřeba, ještě existují další limity, které se na to vztahují, například počet zároveň otevřených souborů, který se ovšem propisuje i nebo nemůže být vyšší, než kolik nám dovolí operační systém, takže v případě, že bychom opravdu intenzivně vytěžovali disky, otvírali hodně souborů a posílali je klientům, tak můžeme narazit tady. Takže i pozor na toto. Další je věc, která nám může silně pomoct při odbavování těch lokálních souborů, je cache file deskriptorů. Ta dokáže klidně několika násobně zvýšit výkon toho stroje, který podává soubory z disku. Kdy si systém, pardon, Nginx si umí držet cache file deskriptorů, pamatuje si čas modifikace velikosti těch souborů a jestli ty soubory existují a jestli existují i adresáře. Takže v případě, že by někdo po nás chtěl opakovaně nějaký soubor, který neexistuje, tak my si to prostě zapamatujeme a nebudeme opět tím webserverem obtěžovat kernel, nebudeme obtěžovat file systém, nebudeme se pořád do kolečka ptát, jestli existuje tenhle soubor, třeba favicon ico typicky. Jo, to všechny weby, všechny webové prohlížeče po ně ho chtějí automaticky, když ho nemáte odkázaný a když na tom webu není, tak prostě pořád se do něj buší. Takže je dobré si to zapamatovat a rovnou vracet 404 není a nezabývat se tím víc, než je nutné. Dokáže to opravdu několikanásobně, dvakrát, třikrát až čtyřikrát zvýšit výkon. Takže co si umíme nastavit? Zase tady nějaké příklady. Umíme si nastavit, kolik si toho může pamatovat, po jaké době nepoužití to budeme odhazovat. Dále, kolik je, po jaké době to musíme validovat tu informaci a kolikrát pro nás znamená, že se ten soubor v daném časovém úseku nepoužil. Jo, nastavujeme tu cache. Čili tady v příkladu je napsáno, že inaktiv považujeme ten soubor za nepoužívaný po 20 sekundách, kdy není načten alespoň dvakrát z té cache, pak ho vyhodíme. Ona zabírá nějakou paměť, ale říkám, je velmi, velmi dobré to mít zapnuté. Opět v době gigabajtů paměti by to neměla být velká potíž. Bavíme se o nějakých třeba jednotkách megabajtů pro tu cache. Můžeme si zapnout, taky je to rozumné, cacheování i chyb, což je ten poslední příklad Open File Cache Errors On. Čili pokud už jsem zjistil, že ten soubor neexistuje nebo adresář, pamatuju si to a rovnou to odpovídám uživateli. Logování. Zase jsme u situace, kdy nám úzké hrdlo dělá disk. Jedna z věcí, která se dá zapnout a velmi pomáhá, je omezit použití logování a to buď tak, že ten log úplně vypneme, což v některých případech může dávat smysl, speciálně pokud máme nějakou konfiguraci, která nám vykopává některé klienty, které nechceme, třeba pro SQL injection, tak rovnou to ani nechceme logovat. Prostě neobtěžuj nás tím. Tohle je prostě útok, vyhazuju tě, jdi pryč a ani mě nestojí za to, abych si tím obsadil nějaká místo na disku a hlavně obtěžoval tím ten disk. Zároveň můžeme logovat jenom kritické věci, cacheování cíleně vypínat v některých fázích. Existuje i velmi dobrá varianta v write bufferu, která je v tom příkladu dvě. V tom druhém řádku access log řekneme, že je tamhle, chceme ho komprimovat,
můžeme i nastavit, jak silně, jestli nám jde o to opravdu ušetřit IO a na úkor toho, že budeme komprimovat o pár cyklů procesorů víc, anebo zase pokud nás máme málo procesorového času, nemusíme komprimovat. A můžeme nastavit ten buffer, tady je 32K. Za normálních okolností ve výchozím stavu, když se zapisuje do toho logu, tak každá akce vyvolá událost write do kernelu. To zase vyrábí nějaký provoz, který nechceme a chceme to omezit, takže nastavíme ten buffer a říkáme, pokud máme k dispozici 32, v tomhle případě můžeme dát víc, kilobajtů k uložení do logu, tak teprve udělej jeden write. No. Stejně tak error log můžeme upravit, že tím posledním volbou crit, že chceme třeba logovat jenom kritické akce, opět tím výrazně ulevíme diskovému subsystému. Další věc, kterou můžeme, to už je zase směrem ke klientovi, ovlivnit je komprese. Můžeme komprimovat ty soubory, které posíláme uživateli. Dokonce Nginx jde až tak daleko, že umí volbu, která se jmenuje gzip static, kdy můžeme předkomprimovat ty soubory na disku. A to tak, že máme index HTML a vedle si necháme vyrobit index HTML.gz, který je, pokud klient má zapnutou kompresi a chce ji, tak je poslán místo toho index HTML. Takže my si můžeme offline vlastně vyrobit komprimované soubory, nemusíme komprimovat za letu, což má zase výhodu v tom, že nezatěžujeme procesor, pokud to je naše úzké hrdlo, můžeme mu takhle ulehčit, nehledě na to, že si tu kompresi můžeme udělat třeba na maximum 9 a při té kompresi si udělat nějaké další úpravy, aby ten soubor byl opravdu co nejmenší, což nám zase může pomoct v tom, že ho odbavíme rychle a nezatěžujeme víc ten celý ten systém a síť a všechno víc než je nutné. Prostě ten soubor, speciálně pokud to je třeba ten textový soubor index.html, dneska titulní strana může mít klidně stovky kilobajtů statická, tak prostě ji zmenšíme na třetinu, šup, a zase máme mnohem rychlejší práci. Můžeme zapnout i dynamickou kompresi, to znamená, že to jádro normálně toho Nginxu za letu, jak ten soubor načte, tak ho zkomprimuje a hodí ho ven. Samozřejmě ho nemusí pak načítat z disku, může ho načítat od nějakého backendu, opět ho může to být nějaký soubor, který je dynamicky generován pro každého uživatele a my chceme odlehčit síti a odlehčit Nginxu, tak ho zkomprimujeme a pak ho odešleme o to rychleji. Ve výchozím stavu je komprimován type text/HTML vždycky a my můžeme vyjmenovat, tady je příklad, můžeme vyjmenovat v tom posledním řádku konkrétní mimetypy, které chceme dále, kromě toho text.html komprimovat. Můžeme použít znak hvězdička, kdy budeme komprimovat úplně všechno, což nám znamená, že budeme komprimovat i věci typu JPEGy, ale samozřejmě my můžeme mít různé konfigurace pro různé typy souborů, takže můžeme říct, že dejme tomu obrázky chceme, aby se kešovaly dlouhou dobu a nechceme je komprimovat. Naopak máme třeba pro obsah HTML a další, máme speciální část konfigurace a tam můžeme říct, že chceme prostě všechno rovnou komprimovat, protože tam nám obrázek nepřijde. Záleží na konkrétní konfiguraci. Tady ještě vidět, že můžeme nastavit stupeň té komprese, to znamená, jak dlouho chceme, kolik času vlastně chceme věnovat té kompresi a můžeme nastavit i minimální délku toho obsahu, který posíláme, pokud má, jestli má být komprimován nebo ne. Čili opravdu miniaturní soubory komprimovat nechceme, na nich to třeba nemusí mít ani takový efekt ta komprese, ale chceme komprimovat třeba tady větší soubory než 16 kilobajtů například. Záleží zase na konkrétním charakteru toho provozu. Co je všeobecně dobré mít zapnuté, je zapnuté vypnutí takzvaného Negliho algoritmu. Ten vymyslel člověk, který se jmenuje John Negli. Doufám, že se to tak čte. Je to definováno v nějakém RFCčku, které tady nemám. Ten algoritmus je součástí TCP stacku a snaží se sdružovat data, která posílá po síti, aby nevyráběl super malé pakety a nezatěžoval tím síť. Ta Unixová implementace, kterou má i Linux v sobě v tom TCP stacku, čeká vždycky před odesláním toho paketu ještě dalších 200 milisekund, jestli nedostane další data.
což je výhodné, pokud se nám ta data tam opravdu po malých kouscích někde jako srocují a my je pak pošlem ve větším balíku. Dneska spíš ovšem nás tohle netrápí a posíláme často buď streamy nebo velké soubory, takže nemá smysl při každém paketu čekat 200 milisekund, takže chceme naopak ten čas ušetřit. A můžeme to vypnout tím, že při vytváření toho TCP socketu řekneme jádru, že nechceme ten algoritmus využívat, což uděláme v Nginxu pomocí TCP no delay. Zrychlí nám to zase odbavování té komunikace, která může vyrazit okamžitě po té, co je vygenerována, a zase nám to nezdržuje ten TCP stack, nečekáme, nevisí nám ten požadavek v tom Nginxu, ale je prostě vyřízen o to rychleji. 200 milisekund je poměrně hodně. Další věc, kterou můžeme použít a je velmi rozumné využít, je použít jaderné volání sendfile, které umí v jádře, v jaderném prostoru už kopírovat data mezi deskriptory, takže nemusíme vlastně používat klasické volání read a write, abychom Nginxem četli nějaký obsah a pak ho třeba ze souboru rovnou posílali zase jádru a vysvětlovali mu, že ho má někam poslat po síti, takže my to můžeme zrychlit tím, že všechno to proběhne v kernelu a nemusíme vlastně kopírovat data. Pomocí jádra načteme data, která předáme Nginxu, a ten je zase předá jádru, aby je poslalo do sítě. Je tam dvakrát kopírování dat, zbytečné, urychlíme to výrazně pomocí toho, že zapneme send file. Abychom nad tím měli trochu větší kontrolu, můžeme omezit množství dat, která se na to jedno volání přenesou, abychom tím nezablokovali ten worker, takže můžeme nastavit třeba, že se má maximálně pomocí toho sendfile poslat 1 megabyte. Pak je nám zase vráceno slovo, my můžeme poslat další kousek, ale rozhodně můžeme posílat třeba megabajtové úseky a nemusíme prostě točit ten read a write do kolečka a kopírovat malé chunky, malé kousky dat mezi kernelem a user spacem, uživatelským prostorem, tím procesem. Další věc, je tam ještě podpora pro TCP Cork nebo TCP No Push v BSDčku. To je zase naopak způsob, jakým do jednoho paketu dostat více dat. V tomhle případě, pokud to používáme zároveň se sendfile, tak jsme schopni do jednoho paketu strčit všechny hlavičky a rovnou i začátek té komunikace, třeba toho souboru. Pokud by se nám vešel do tří paketů, tak tam rovnou nastrčíme hlavičku, kus toho souboru a další dva pakety s obsahem. Opět méně zatěžujeme síť a méně zatěžujeme TCP stack. Doporučuji tohle zapínat. Co dál můžeme udělat pro odlehčení toho web serveru, je, že se chceme zbavovat nepříjemné zátěže zase co nejdřív, jak jsem říkal, takže odpojovat lidi, kteří nebo uživatelé nebo spojení, která jsou vyloženě nechtěná a nechceme se jimi zabývat, například útok. Tady to mám ukázku, jak můžeme udělat filtraci pomocí if. Všeobecně varuju před velkým množstvím použití if v konfiguraci, zase často to je v příkladech různých zaplněný konfigurách pomocí ifů. V tomhle případě je to ale použitelné velmi dobře, případně můžeme použít map a mapovat si proměnou na základě nějakých regulárních výrazů, dá se to udělat jinak, ale tohle je takový nejjednodušší, nejčitelnější způsob, kdy si řekneme, pokud v query stringu, to znamená pokud v řetězci toho požadavku, to znamená v té části, která je jako za URL nebo za URI teda, to znamená za cestou můžou být nějaké proměnné. Otazník proměnná rovná se něco, ampersand proměnná rovná se něco. Tak pokud tahle část padne v Nginxu do proměnné query string a my si ji můžeme takhle zkontrolovat, jestli neobsahuje nějaké nepovolené výrazy. Jo, třeba tyhle ty se samozřejmě vyskytují v SQL injection. Rovnou posíláme return 403, to znamená forbidden například, čili nebo můžeme poslat i 404, ale 403 je prostě zakázáno, konec. Pokud tohle máme na začátku konfigurace, tak rovnou vykopáváme klienty, kteří by nám chtěli poslat do aplikace nějakou SQL injection například přes ten query string.
Jo? Takže tohle musíme vyřešit na začátku. Tím dramaticky jsme schopni snížit aplikační zátěž vlastně. I když ta aplikace nebude děravá, tak si tím musí zabývat. Pokud si to pošle třeba do nějakého search stringu, to znamená, budeme se to snažit vyhledat a ta aplikace je špatně napsaná, tak pojede vyhledávání třeba přes celou databázi. Nekešovatelné, problém. Takže my tohle rozhodně nechceme tam nechat, takže to rovnou vykopneme. Další věc, která z praxe mě se ukázala jako velmi rozumná, je vyhazovat příchozí, kteří přicházejí na výchozí server. Výchozí server je ten, který není výslovně definován. Třeba je to, stává se to v případě, že mi přichází na IP adresu někdo s doménovým jménem, které já nepoužívám, protože nad všemi doménami světa já nemám kontrolu a může si někdo založit doménu blablabla.cz, kterou namíří na moji IP adresu. Pokud to udělá, tak přijde na web server, pomocí HTTP oznámí web serveru, že by chtěl obsah z blablabla.cz a web server takovou doménu nemá nadefinovanou a přichází výchozí server ke slovu. Totéž ale se stává, když někdo přijde přímo na IP adresu. Jak si logika by velela přesměrovat ten provoz na nějaký web, který na tom serveru skutečně je. Čili když mi někdo dorazí na můj server, kde mi běží petrkrčmář.cz u VPS Free, tak by bylo rozumné asi, když dorazí na tu IP adresu, hodit ho na petrkrčmář.cz, ať ví, kde je. To je sice logické, ale v praxi nám to způsobí to, že nám různí boti, kteří skenují internet a snaží se bušit do HTTP nebo HTTPS, tak nám vlastně začnou obtěžovat ten skutečný server, jo? Protože my si ho přesměrujeme na titulní stranu a on začne zkoušet různé útoky. Takže rozumnější je poslat mu zase nějakou chybu, 403, nehledě na to, že je to fajn i pro monitoring, protože v případě, že by nám nějaký ten web vypadl z konfigurace, a tak nedostane, ten monitoring by dostal 200, protože by se někam dostal, nějaký obsah by obdržel. Tady tímhletím zajistíme, že pokud nepřijde na normální web, který skutečně chceme, dostane chybu. To samé ten bot, pokud skenuje IPv4 prostor, narazí na naši IPv4 adresu, zjistí, že tam je otevřený port 80.4.4.3, zkusí GET a dostane chybu, místo aby se dostal na skutečný web, protože prostě na IP adresu nám přímo nemá kdo co chodit. Pozor na HTTPS, to je taky potřeba řešit, ale zase HTTPS, pokud bychom tam dali normální certifikát, platný, tak nám zase vyzradí tu doménu a zase nějaký bot by se tam mohl dostat, takže si vygenerujeme třeba nějaký self-signed, který použijeme jenom na to, abychom ho odmítli. Ne, prostě pokud neznáš doménové jméno, tak tu nemáš co dělat. Je to takové, jako když vám někdo zavolá na mobil a zeptá se, s kým mluvím, tak pokud neví, komu volá, tak se mnou nemá co mluvit, nashledanou. Tak. Další jsou klienti, kteří jsou legitimní nebo byli legitimní, ale neodpovídají nám. Pokud je tohle problém, zase pokud úzké hrdlo na tom web serveru spočívá v tom, že máme spoustu klientů a někteří nám tam visí delší dobu, než by měli, můžeme zase nastavit ten Nginx tak, aby nám ty klienty odmítal rychleji. Je potřeba s tím experimentovat a nepřepálit ty hodnoty, protože samozřejmě bychom mohli začít odmítat i legitimní klienty a to by mohl být problém, včetně by se třeba znovu připojovali a zase by po nás chtěli obsah a tím bychom naopak tu zátěž zvedli. Jedna z věcí, kterou můžeme nastavit, je reset timeout connection na on, kdy v případě, že nám vypršelo už spojení, třeba Keep Alive už nám nechodí, už je to spojení pro nás mrtvé, tak můžeme rovnou poprosit systém, aby poslal TCP reset. Takže rovnou vlastně odstřihneme i na úrovni TCP toho klienta. Můžeme nastavit client body timeout, to znamená, klient už nám neposílá obsah, výchozí stav je 60 sekund, takže pokud klient začal posílat request body, čili bychom řekli tělo požadavku a přestal, tak ve výchozím stavu čekáme 60 sekund, až pak ho vykopneme. Nemusí to být problém, ale pokud opravdu se potřebujeme těch klientů zbavovat rychleji, protože jich máme hodně a potřebujeme ty mrtvé rychleji vyhazovat, tak můžeme nastavit třeba 10 sekund. Pokud nám 10 sekund neposlal další paket, tak 10 sekund je třeba pro naši aplikaci dlouhá doba, konec, TCP reset, vypínáme ho, jedeme dál.
To samé, send timeout, to je zase v opráceném směru, to znamená, pokud klient nepřijímá ve výchozím stavu 60 sekund, můžeme tu dobu zkrátit, dejme tomu na 10, ale jak říkám, nesmíme to moc přepálit, tak ho považujeme za mrtvého, zase posíláme ho pryč. Keep live timeout je autonomní zavření toho spojení, pokud my mu nic neposíláme, a tak se udržuje nějakou dobu ještě pomocí keep liveu to spojení, pokud by ten klient chtěl ještě něco dalšího. Výchozí stav je 75 sekund. Je to nastaveno rozumně, ale zase pokud nám to způsobuje problémy, můžeme to zkrátit. Prostě všechno jsme mu naposílali, počkáme v tomhle případě 20 sekund, pokud nic dalšího nechce, uzavíráme s ním spojení, konec, nashledanou, přijď příště znova. Říkám, musíme ale sledovat, jestli ten čas, který tím ušetříme, nespálíme zase na tom, že on se nám po dvou sekundách znova spojí, bude dělat znovu TCP handshake, znovu TLS handshake a vlastně nám nespálí mnohem víc energie na tom, že přichází ještě jednou. Záleží zase silně na charakteru toho provozu. Šifrování pomocí HTTPS. HTTPS je dneska standard. Většina webů dneska už takových je běžně navštěvovaných HTTPS má, což je jenom dobře. Umožňuje nám to nasadit HTTP 2, což chceme. To je jedna z dalších věcí, kterou řeknu, že rozhodně chceme, protože to ulehčuje web serveru i TCP stacku. HTTP 2 umí zrychlit přenos, umí komprimovat hlavičky, které dneska čím dál víc rostou, takže je rozumné komprimovat. Umí paralelizovat stahování od jednoho zdroje, umí push, to znamená, že my naopak natlačíme klientovi nějaká data, o kterých víme, že bude potřebovat, aby nás zase s tím neobtěžoval potom a zrychlíme tím tu komunikaci. On chce index HTML a my mu můžeme nabídnout, hele, ještě vím, že tady budeš potřebovat pro sestavení té stránky dalších 10 souborů, chceš je rovnou a on vám přes stejný kanál řekne, jasně, chci, a vy mu je natlačíte a on si potom vykresluje u sebe v prohlížeči tu stránku, pouští si JavaScripty a už nás přitom neobtěžuje, protože už všechno dostal předem. Odezvu a zátěž toho serveru při HTTPS můžeme zase vylepšit dalším způsobem. Rozhodně chcete nasadit HTTP 2. Funguje ovšem jen přes HTTPS. Ten důvod je ten, že přes 80 otevřený port neprotlačíte nic jiného v mnoha sítích než HTTP, protože tam jsou různé krabičky a různá kazítka provozu. Takže se to, ten nový protokol HTTP 2 posílá jenom tím zašifrovaným kanálem, kam na nás tyhle ty krabičky nemůžou. A když už máme to HTTPS, je nesmysl nechtít HTTP 2. Nasazení je velmi jednoduché. V direktivě Listen, kromě toho, že jsme tam přidali SSL volbu, která by správně měla být dneska TLS, ale je to historicky SSL, tak tam přidáme HTTP 2. Brzy se nám k tomu přidá HTTP 3, což je zase nějaké zlepšení, zrychlení, speciálně navazování těch šifrovaných spojení a podobně. Když už máme to TLS, jenom rychle, ten starý protokol se jmenoval SSL, před 20 lety ho nahradila nová verze, která se jmenuje TLS. SSL je věc, která se drží v hlavách lidí, že to je pořád SSL, ale už dávno není, už je to TLS, proto to tady mám takhle správně. Nginx umí kešovat sezení pro TLS, umí si ukládat různé parametry toho spojení, včetně klíčů a podobně, takže je možné opakovaný handshake pomocí TLS udělat mnohem rychleji. Takže když ten klient přijde během chvilky znovu jako inspektor Colombo a řekne, ještě jsem si vzpomněl na drobnost, tak vy už s ním ten tunel navážete rychle, odbavíte ho a jede se dál zase. Ve výchozím stavu je to vypnuto. Vy můžete, což je taky rozumné, zapnout sdílenou cache mezi workery, takže když ten klient náhodou příště přijde k jinému workeru, tak on bude moct využít stejnou cache pro TLS, kterým jste komunikovali předtím s nějakým jiným jeho kolegou. Uvádí se tam název cache, tady je to v příkladu, SSL Session Cache Shared, to je typ té cache, že je sdílená, má nějaký název, tady se jmenuje TLS, může se jmenovat jakkoliv, třeba Franta, to je na vás, to není žádný parametry, je to jenom jako povinný, to je jenom název. A řeknete, kolik chcete paměti vyhradit pro tu danou cache. Tady je třeba 100 MB paměti. Dokumentace uvádí, že megabyte paměti pojme 4000 položek, čili pro 4000 klientů. Takže
Zase záleží, kolik jich máte. Můžete nastavit, jak dlouho se ty informace drží. V té cache výchozí je 5 minut. Můžeme to prodloužit třeba na 30 minut, pokud máme dost paměti, což je rozumné. Pokud nám klient, zase záleží na charakteru provozu, pokud klient přijde po chvíli znovu, klikne si, dejme tomu, na článek, tak zná s námi. Pokud jeden článek čte nějakou dobu, tak mu vyprší keep live, odpojí se a klikne na další odkaz, tak my jsme schopni aspoň rychle znovu to spojení navázat nebo další článek ze stejného webu. Co zase pomáhá zrychlení, je takzvaný OCSP stepling. OCSP je protokol, který umožňuje klientovi ověřit platnost certifikátu od certifikační autority. Víc se tím tady nebudeme zabývat. Důležité je, že teda klient tím prodlužuje ale dobu sestavení toho TLS handshakeu s tím serverem. To znamená, on si od vás dostane certifikát a pak řekne, moment, já si provedu ověření a začne si bokem komunikovat s OCSP responderem, jestli ten certifikát by jako byl ještě platný nebo nebyl, a během toho vy čekáte, visíte a zase jako máte pauzu. Takže to nechcete, vyřeší se to věcí, která se jmenuje OCSP stepling. Stepling je přicvaknutí, představte si takovým tím kancelářským koněm, že přicvaknete k certifikátu ještě to potvrzení od toho respondéru takzvaného. Což může si udělat klient, ale můžete to udělat vy za něj, což zase za A zlepšuje situaci v tom, že neobtěžuje každý klient tu autoritu a zvyšuje to vlastně i soukromí, protože klient nevyzrazuje, že přišel zrovna na váš web. Vy celé to kolečko uděláte za něj, ten dotaz té autority, vy tu komunikaci vyřešíte vy a jemu přicvaknete ten výsledek. Ten výsledek je krátká zpráva, která je zase digitálně podepsaná, takže je platná i po tom předání přes váš server. Tím se urychlí navázání spojení a obsloužení klienta, protože vy mu zase, podobně jako u toho puše, mu všechno natlačíte. Řeknete mu, tady máš certifikát a zároveň tady máš k němu OCSP odpověď, už se neptej, máš to všechno naservírované, jenom si to zkontroluj a jedeme dál komunikaci. Tady, jak se to zapíná, OCSP stepling on, zároveň, že to chcete ověřit, že dostáváte správnou odpověď, k tomu potřebujete ještě dodat důvěryhodný certifikát toho responderu, případně nastavit resolver, kudy se budete ptát na doménová jména, protože najednou Nginx se potřebuje ještě ptát na další doménová jména, a nastavit nějaký timeout. Jsou tam spousty dalších voleb, ale tohle opět urychlí to sestavení toho spojení s tím klientem. Cacheování webu, důležitá věc, velmi. Cache je, když máme mezipaměť pro ukládání webového obsahu, to může být to HTML, může to být obrázky, může to být kaskádové styly, může to být úplně cokoliv, co ten web server posílá, tak si je to může pamatovat. Ta data přes něj procházejí, buď většinou tedy z nějakého backendu, to může být buď ta třeba PHP-FPML na daném stejném stroji, nebo to může být stroj nějaký počítač v síti, kterému ty dotazy předáváme. V každém případě si to můžeme nakešovat, zapamatovat a potom zase velmi rychle předávat klientovi. Takéž může mít různé strategie, je třeba si je zvážit. Výhodou toho celého je, že máme už připravený obsah a rychle ho předáváme, tím snižujeme latenci a opět odbavujeme klienty rychleji. Klienti jsou naopak rádi, že dostávají tu odpověď rychle, nemusí čekat na to, až proběhnou nějaké skripty, sáhne se do nějaké přetížené databáze a podobně, prostě šup a mají odpověď. Zároveň my tím snižujeme zátěž na tom web serveru, protože, jak jsem říkal, zase odbavíme a jdeme dál, nezabýváme se. A celá ten aplikační stack je tím odtížen, řekl bych, protože nemusíme tu stránku třeba sestavovat pořád do kolečka. Z tohohle hlediska i cache s celkem krátkou dobou platnosti může pomoct, protože pokud nám chodí 100 klientů za sekundu a my jsme schopni tu stránku nakešovat třeba aspoň na 10 sekund, tak najednou nám dramaticky klesne zátěž celého toho stacku, protože se zeptáme třeba jednou za těch 10 sekund a tisíckrát můžeme tu odpověď vydat klientům, kteří se nás ptají. Zároveň můžeme terminovat spojení HTTPS už na tom webserveru vepředu, to znamená Nginx nám řeší všechny ty HTTPS, TLS, certifikáty a podobně a na ten backend, pokud je třeba na stejném stroji nebo na vedlejším, na lokální síti, už tohle vůbec s ním nemusíme řešit, už mu jenom sypeme dotazy, pokud je nemáme v cache.
Umíme tím i překlenout krátkodobé výpadky. Pokud by třeba někdo ten server restartoval, tak pokud máme některé odpovědi v cache, nevadí, můžeme je podávat z toho Nginxu vepředu. Jenom rychlá terminologie. Origin server je web server, který má ten obsah. Reverse proxy je předzazený web server, to může být třeba ten náš Nginx, který žádný obsah třeba nemá, nebo má obsah statický, ale ten dynamický musí generovat někde vedle. Hit ratio je poměr těch stránek, které jsme odbavili z cache, čím víc, tím líp. Samozřejmě chceme být přes 90% ideálně odbaveno z cache, abychom neobtěžovali ten dynamický stack za sebou. Freshness, jestli je ten obsah v té cache ještě aktuální, tedy čerstvý. Validation, invalidation. Validation je, že ověřujeme aktivně, jestli ten obsah za námi pořád je stejný, jaký máme v cache. Naopak existuje ještě opačný přístup, kdy ta dynamická část za námi invaliduje aktivně tu cache, řekne, tahle stránka už neplatí, právě mám novou verzi, příště se na ní zeptej. To můžeme velmi dobře využít. Co potřebujeme vědět při tom kešování? Musíme vědět, jak často se ten obsah aktualizuje a jestli je individualizovaný pro dalšího daného uživatele. Takže můžeme rozdělit ten obsah na tři různé části. První je statický, který se skoro nemění. Ten můžeme nakešovat na nejdelší dobu, to jsou různá loga, pozadí, ikonky, obrázky, takovéhle věci, CSS a podobně. Případně máme obměňovaný uživatelský obsah, který se pravidelně točí, což můžou být různé články a podobně. Musíme opatrně kešovat, abychom nedávali uživatelům staré údaje, případně můžeme naopak, jak jsem říkal, invalidovat. Vyjde nový článek, necháme smazat keš na dálku a vygenerujeme jich znovu. A pak je to třetí obsah, nevhodný pro kešování. To jsou buď citlivé informace, anebo individuální obsah pro přihlášeného uživatele. Tam ten nemůžeme kešovat samozřejmě na úrovni toho web serveru. Informace o tom, co se kdy kešuje, se předávají pomocí hlaviček, kdy je schopen ten origin server nám předat informaci o tom, jak máme kešovat. My můžeme kešovat kratší dobu, ale nikdy ne delší, protože o tom obsahu rozhoduje samozřejmě ten origin server, jestli je starý nebo není. HTTP hlavičky si můžeme zobrazit pomocí curl minus velké i nějaký web, případně pomocí vgetu. Ty hlavičky, teď to jenom prolítnu, protože už nám dochází čas, existuje jich spousta, umožňují říct, kdy daná stránka vznikla, případně kdy má být, kdy expiruje, čili tu cache informujeme odzadu o tom, odzadu myslím z toho backendu, o tom, kdy, jak má ta stránka dlouhou platnost. Naopak zase vlastně ta naše cache tu informaci předává i směrem dopředu, může ji měnit pochopitelně, takže zase i před námi může být ještě nějaká další cache, je tam cache v prohlížeči, takže my tím informujeme, říkáme třeba tohle je obrázek, ten si pamatuju 30 dní a můžeš ho pořád používat, pozor, tohle je HTML, to má platnost jenom 10 minut, po 10 minutách se radši zeptej znovu, jestli není potřeba to revalidovat. Tak, Nginx funguje i může fungovat jako kešující server, což je velmi doporučované. Ve výchozím stavu kešuje požadavky na get a head a respektuje hlavičku. Cache control nekešuje, pokud mu to nenakážete, věci, které přicházejí a mají v hlavičce private, no cache, no store nebo set cookie. To je to, co vám přijde od backendu. Čili pokud vám přijde ta zpráva už odzadu, že tahle stránka se kešovat nemá, tak Nginx to respektuje. Prostě je to třeba, dejme tomu, máte tam webmail a generujete uživateli podobu inboxu, tohle je tvůj mail, to je příchozí pošta, máš 14 nepřečtených zpráv a zároveň v hlavičce je napsáno private, čili tohle, milý Nginx, se přede mnou nekešuj, takže přes vás to jenom protíká. Vy jste schopni samozřejmě to říct jinak, prostě budu kešovat třeba všechno. Jo? Může se stát, že ta aplikace je hloupá, dělá to špatně, takže vy si můžete na tom webserveru pochopitelně říct, že to chcete dělat jinak, pozor ale na to. V konfiguraci se definuje klíč, ten klíč se skládá z různých proměnných o té stránce, na jeho základě vznikne MD5, nějaký hash,
pod kterým se to uloží na disk. Konfigurace vypadá takhle. Nejdřív nadefinujete cache, kde řeknete cestu. Ta cesta je na disk, ale ten disk může být třeba, což já používám, abych odlehčil diskům, ten může to být v TMPFS, čili v RAM disku klidně ta cache. Nadefinujeme, jak se jmenuje. On umí vyrábět nějakou adresářovou strukturu, aby v jednom adresáři nebylo moc souborů, tak on vyrábí pod adresáře, to se dělá pomocí toho levels. Kdy jeden znak má adresář a pak má další podadresář a pak teprve jsou ty soubory. Řeknete, jak velká má být v paměti ještě cache zónová, kde jsou zase jenom nějaké klíče, aby se rychleji vyhledávalo na tom disku. Pak řeknete, jak má být velký ta cache, třeba 10 giga, pak se z ní bude vyhazovat. A potom v té location prohlásíte, že chcete používat proxy cache, my cache. Čili potom se ukládá ta odpověď, která přišla od toho backendu, se uloží do souboru podle té MD5 a tam je celá ta odpověď, včetně hlaviček, včetně všeho. Takže pokud přijde stejný dotaz podle daného klíče, což to je popsáno. Tady je úplně dole je příklad klíče, kde říkáme scheme, to je HTTP nebo HTTPS, host, to je ten server a jeho adresa, jeho cesta, kterou chcete. Tohle je ten základní klíč, vy ho můžete i měnit. Třeba podle klientů, podle různých dalších proměnných můžete ten klíč upravovat, protože může záviset ta... unikátnost toho souboru, toho dotazu může záviset ještě na nějakých dalších proměnných. Takže vlastně vždycky pro ten dotaz se takhle poskládají ty proměnné, udělá se MD5 a pak se podle té cesty souboru o jedno výš se pokusí najít, jestli ten soubor existuje. Pokud existuje, tak to máme v cache, super, přečtem ho, šup, pošlem ho klientovi, dotaz je vyřízený, paráda. Opravuju, že nám dochází čas. Ano, já mám posledních 5 slajdů a z toho poslední rozloučení. Dělej tu minutku, prosím, jo? Jo, budu velmi rychlý, velmi stručný už. Takhle vypadá potom konfigurace toho čistění, kdy my dovolíme z nějaké adresy zavolat adresu lomeno třeba purge, lomeno nějakou URL a smažeme ji z té naší cache, takhle jsme schopni invalidovat dodatečně cache, prostě, že ta cache se nebude nikdy ptát toho backendu, ale naopak backend do něj šťouchne, smaž si titulní stránku, smaž si stránku kontakty a podobně. Jsme schopni do hlavičky dodatečně dopsat proměnou upstream cache status, kdy jsme schopni říct směrem ven, jak dopadla ta žádost. Tady vypadá přehled těch odpovědí, takhle vypadá. Nejčastěji, co chceme, je buď miss, vidíme, to znamená, tohle v cache nebylo, anebo naopak to vidíme nejradši úplně dole hit. To znamená, dostáváme odpověď od Nginx, on nám zároveň říká, trefil ses do cache, paráda, odbavil jsem to z cache. Kromě toho, že to můžeme poslat na ty backendy, můžeme cache používat pro FastCGI cache. Ta konfigurace, všimněte si, je úplně stejná nebo prakticky stejná, jenom používáme FastCGI cache místo proxy cache. To znamená, pokud my tam máme nějaké PHPčko, tak jak je to ukázáno tady, tak my vlastně stejným způsobem cacheujeme dotazy do toho PHPka. Takže nemusíme tím opět obtěžovat celý ten stack. Pokud přijde 10 000 lidí a bude chtít vidět titulní stranu, tak my vygenerujeme jednou pomocí třeba WordPressu, Drupalu, čehokoliv, co je za náma, a pak už ji servírujeme rychle z cache. Je to opravdu velmi, velmi rychle. Shrnutí. Hlídejte si úzká hrdla, můžou být na různých místech, nemusí to být a často ani není přímo na web serveru, ale i ten to pak umí vyřešit. Odfiltrujte si co nejdřív zbytečně zatěžující dotazy, odbavte co nejdřív maximum provozu už na tom web serveru, nasaďte silné kešování, kde to jenom je možné, abyste zase co nejméně okupovali ten stack za sebou. Laďte parametry jádra webového serveru, omezte zbytečné IO operace, to znamená zapisování logů ve velkém, zapisování cache na disku, cache může zůstat v ramce, pokud máte dost paměti, můžete cacheovat do ramky. Určitě se věnujte nastavení šifrování a zapnutí HTTP 2, brzo HTTP 3. Už existuje experimentální modul do Nginxu, pravděpodobně se během několika měsíců dostane do produkce. A průběžně opakujte tyhle věci dokola, sledujte metriky, jestli vám někde něco neutíká, jestli se vám neobjevuje zbytečně zátěž na serveru, kterou nechcete. Jen takhle jste schopni průběžně zhlídat stav a dostat se na nižší
nastavení. Já jsem před rokem a půl přebíral velmi zatížený, velmi navštěvovaný server, který byl přetížený na 100% všechna jádra a dneska jsem na méně než setině jeho zátěže a ten server si pěkně bublá a podává mnohem lepší výkon než na začátku. Takže jste schopni opravdu tím dostat se na zajímavé časy. Tak, to byla jízda, jsem se nestihl mezi tím ani napít. Já si myslím, překonali sám sebe v rychlosti mluvení. Tak si to potom já si podcasty pouštím ze zrychleně, myslím, že tohle si budete muset pustit zpomaleně, až to budete poslouchat ze záznamu. Tak, teď jestli jsou nějaké dotazy, jestli stihl někdo během toho ještě psát, tak budu odpovídat. Neslyším tě, nemáš odmutováno. Druhý pokus. Já moc děkuju za skvělou prezentaci, vzhledem k tomu, že nám došel čas. Já bych tě poprosil, jestli můžeš projít dotazy, které jsou v chatu a zodpovědět přímo v chatu. Opravdu tě nešlo ani zastavit, takže moc děkuji. Prosím v chatu a my se teď přesuneme. Bude další přednáška od Martina Hrona velice brzo ve 4 hodiny, takže my se jdeme nachystat. Díky. Děkuji za pozornost. Mějte se hezky.